Jo? Mnoho zákazníků Dahona, nebo kol Dahon, zapomíná, že vlastně i kolo Dahon je kolo skládací a potřebuje občas se řídit i v dovírání vrchního kloubu. Tady je u kola je dovírací mechanismus, který je občas potřeba dotáhnout. Jo, dotahuje se to 8 klíčem, musí se dotáhnout tak, aby vlastně nebyla vůle mezi tímto zobáčkem a tady tímto upínacím systémem. Jo, tam je takový kloub, který vlastně se vezme dobře a zacvakne. Jo, když je špatně dotažený, je v řídících vůle a může nastat prasknutí této části. Takže vlastně tady tímto stavěcím šroubkem vezmete, dotáhnete tady tento zobáček a řídítka pěkně musíte zacvaknout, ne moc velkou přepínací silou, ale takovou jakože středně přepínací silou, ne, že, ale nesmí to jít moc lehce, jako že by to tak upadlo, ale nesmí to jít úplně těžce, akorát, jo? Šup a máte dobře seřízené řídítka.